Jde takhle policajt kolem pískoviště. No a kouká, jak tam malý chlapeček matlá dohromady písek a hovna. Tak se ten policajt ptá, co to děláš, chlapečku? Matlám hovno s pískem. No a co z toho bude? No bude z toho taková hmota. No a co z té hmoty uděláš? Udělám z toho policajta. No ale policajt se naštve, vlepí tomu klukovi facku a odejde. Týden na to jde zase kolem a ten samej chlapeček zase matlá hovno s pískem. Tak se ho policajt ptá, co to děláš, chlapečku? Matlám hovno s pískem. No a co z toho bude? No z toho bude hmota. No a co s tou hmotou uděláš? Udělám z ní pošťáka. Koukám, že se mě bojíš, co? Ne, nebojím, ale mám málo hoven.